Vydavatelství Tebe nás uvádí. Vladimír Kerner, Zánik Samoty Berhov. Mein Liebste ist verschwunden, die Don. Kdo se vydá z bývalého Kolštejna po staré cestě k horám, dojde k místům, kde je několik obrovských balvanů. V dávných dobách je tu prý nakupil čert pro svoje potěšení. Jsou opršelé, zvětralé trvalou nepřízní horského povětří, většinou ukryté v mraku. Jen pár skal vyčnívá v samém temenu jesenických hřebenů a dobře je nad sebou tuší, kdo stoupá od jeho západu k horskému sedlu, jako by se mu kameny celou dobu výstupu posmívaly. Než nás najdeš, zaskočí tě tma. To místo se jmenuje Voska a ze všech okolních vrcholů je daleko nejponůřejší. V příběhu, který chceme vyprávět, již ovládal krajinu v područí kopců Mír na stezce k voskovi vystupoval kouř z horských samot a lesk břidlicových střech ukazoval zdaleka směr k lidským obydlím, ale nenabízel zbloudilcům odpočinku. Neboť hrůza, vyhýbající se po šest let tomuto zapomenutému kraji, si teď hledala své poslední útočiště. Vlci v lidské podobě se uchýlili do hor, aby se nasytili krví a ukrutnostmi. Jejich volání bylo vervolv, vlkodlak, a staré germánské runy, vyryté ostřím útočného nože na vratech kostela, hlásaly příchozím, že není smíru ani konce nenávisti. Byla to doba prvního poválečného podzimu, kdy zazněly ozvěny výstřelů a v horách začaly zbytečně umírat lidé. Za nocí hořely chalupy a stohy a lákali k zkáze můry a netopíry odlesky svých světel. Dnes svítí na strmé cestě sotva žlutavé čárky turistických značek. Příroda kolem sklidněla a ukryla zbytky osyřelých chalup. Lidé odtud odešli. Nad základy bývalých dvorců vybujeli kopřivy a tráva ukryla zbytky propadlých krovů vyrostla příliš rychle. Nikdo by nenašel ani samotu Berhov, která stávala nejdál v horách. Jenom kameny ponurého vosky prošlý čas nepohnul. Kapitola prvá Voska Z mlhy se vynořoval povoz. Zprvu ho bylo slyšet na cestě, než se ukázal pod klenutím dubů. by vyjížděl ze zakouřeného tunelu. Spousty vlhka vysely v haluzích a sráželi se a krápali na silnici. Na Navzdory vládnoucímu marastu zůstávala cesta pevná, zvedala se k zamženým horám. Tam nahoře ušlilo. Vě, vykřikl kočí a našmátral pod sedátkem láhev. Vě! Brával si láhev plnou a dopíjel žitnou až na planinách. Náklad měl chráněný plachtou, hlava se mu kymácela při nárazech kol o kameny a před nastávající poutí a neodvratným liákem téměř usínal. Koníka moc pobízet nemusel, držel se vyjeté cesty úporněji než on sám. Podobní obchodník Gusta vozil cukr, aby bylo čím sladit, petrolej, aby měli v horách čím svítit, a hřebíky, aby si opravili střechy, než zapadnou na půl roku sněhem. Pak už se nikdo nahoru nevyhrabe. Sám se vydal na cestu spíze zvyku, protože kšeft valný nebyl. V zaletované pixle mohl nabídnout tabák, pár tuctů svíček na dušičky, byče a karbit ve směs zrekvírované zboží. To už nebyly cesty, po kterých dřív jezdil. Voda se valila rovnou po silnici, nikdo neprokopal příčné stružky a nezaházel výmoly. A tak si Gusta drmolil pro sebe nadávky na mlhu, na skončenou válku a zbylý svět pivovarskou brůnu mu sebralo vojsko a dali mu za ní huňatého hůcula. S tím žebrákem se měl hnát do hor. Na lesních cestách se zhroutí, zůstanou trčet v bátě. Zatím však táhl dobře. Byl malý, možná zrovna víc vydrží. Dokonce i na jedno oko trochu vidí. Kůň jako kůň, lepší než člověk. Gustova samomluva zapadala v stále opuštěnějším prostoru. U staré kořalny už padalo listí, ale víš, ho muselo být na stromech ještě plno. Berkšenke byla také posledním stavením v údolí, pak se povoz potácel do mraku, kryjícího dobrou polovinu kopce. V zápětí je uvítalo příšeří prvních vysokohorských stromů. Omšelých patníků z písmeny SH 650 metrů přibývalo se stoupáním čím dál víc. Les zmohutněl a větvový vrůstalo do země, takže se zdálo, že zde nemohou přebývat živoucí tvorové ani ptáci, ani lidé. Pak se vyjasnilo a tu zakřičel dravec v lesích a vozka zvedl vyrušeně hlavu dojel na místo, kde se rozbíhalo několik cest, aby se v zápětí ztratili v lese. Překvapením zamžikal. Místo krahujce či ostříže našel za ukazatelem jeptišku. Podobna spíš strace. Choubila se ke a hábit měla zrousaný, kápi staženou do čela. Vystála své vlijáku a vypadala, že to byla ona, kdo tak truchlivě skřehotal. Sestřičko, ožil Gusta, polezte si nahoru, však vás kousek svezu. Zmoklá řeholnice nečekala na kodrcající povoz. Přihrbila se místo odpovědi a prchala od rozcestí k přítmí velikých smrků. Kam utíkáš? pokřikoval za ní voska. Můro jedna pomatená, babizno Kristova. Z lesa již nic neodpovídalo. Kromě opožděných kapek Nezbyl zvuk, dešť docela ustal, stromy se ani nepohnuly. Řeholnice se na dobro ukryla v porostu ještě tmavším, než bylo její oblečení. Sodoma a Gomora! ulevil si kočí a málem se pokřižoval. Ubožačka měla totiž vysoké boty a její úprk byl nějak příliš rázný jako by odtud ani neprchala žena. Raději nečekal, až se je ptiška ukáže. Místo požehnání si odplivl a hnal koníka od rozcestí k planinám. Málo vyježděná rýha ho vedla k hospodářství zcela osamocenému. Ještě měl láhev poloplnou, až nyní ji dopil. Z komína se kouřilo, výkýř do podkroví byl otevřený, a stařec na kládách u cesty z dálky vyhlížel povoz. Byla to Floriánova chalupa. Grisgot, bustl. Tak co máš? Vezeš tabák? Kde pak tabáček? Lhal Gusta. V kolštejně žádný nemají. Sám bych hulil, až bych brečel. Láhev mohl odhodit. Letěla po cestě a zastavila se u nejbližšího pařezu. Starý Florián Hampl ji sebral i vyprádněnou. Patřil k vykladačům Bible a vypil toho za život asi tolik, co gusta za den. Hlídacího psa neměl, jenom kravku. V jeho stavení nevydržela žádná ženská a také výklenek pro obvyklou sošku panenky Marie byl prázdný. Gusta se děsil tak přísného obydlí. Očima zaslzeným a kořalkou i čerstvým povětřím se rozhlížel po pláni. Chvojky a staré tisy vyčuhovaly jako otřepaná košťata. Kdyby nečekaně vylezla z komína stará čarodějnice, Gusta by se ani moc nepodivil. Schodil náklad a nedal se zlákat dovnitř. Depak Florian, dneska ne. Než padne noc, rád bych dojel na Berhov. Kam bys jezdil, člověče? Dám ti kirš. Ani to ne, starý brachu. Dějou se tady dneska pěkný věci. Na rozcestí jsem trefil na jeptišku. Starý Florián k němu vzhlédl skoro s úsměvem. To máš těžký. Někdo vidí netopíry nebo hady, ty holc zas jeptišky. Gusta se neusmál ani neurazil. Z něčeho se zdál opět vylekaný. Měl dokonce v ruce byč aby dostal koníka z místa, a to by jindy neudělal. Povoz se nachýlil, kola zaskřípala, jako by chtěla ulétnout. Bane, Floriáne, pravil ještě Gusta, utekla, když jsem zavolal. Ten vikýř si na noc zavři. Trochu divný, stařec se napřímil, také bez úsměvu. U nás žádný klášter není. Tady Kristus pán dávno nepeče. No právě, přitakal Gusta. Žij si tu blaze, Florián. A uhodil koníka byčem a tak se přece jen dostali dál z planiny. Větve ohavných chvojek u Floriánovy chalupy se za nimi ohýbaly. Poriv vychru stačil, aby se kraj nanovo vpotácel do deštivé mlhy. Ještě dál v horách na pokraji Mokřin stál rozlehlý dvorec, spíš dávná tvrz, bývalý statek Berhov, jahodový dvůr, na místě, kde bujelo jen křoví a ostřice. Tam končila poslední sjízdná cesta. Hned za usedlostí se zvedala hora jako strmá stěna a svírala zapadlé místečko tak tísnivě, že jenom nad jejím vrcholem čněl kousek oblohy. Ten poslední, sotva znatelný pruh nebes, nyní slábl. Šeřilo se nad samotou Berhov. A kdo si v soumraku zažehl petrolejovou lampu, aby ji položil na stůl? Bylo to ještě děvče se slámově žlutými copy a takřka průhledným čelem. Ulrika, jediné zbylé dítě na celém statku, a v prostorné jizbě už nebyl kromě ní nikdo živý. V čele světnice byla manželská postel a tam ležela maminka. Ulrika zažehla voskovici od plamene petrolejky. Dříve se dávalo tolika světly znamení poutníkům, kteří zabloudili v nepohodě a ukrývali se před nocí až sem. Dnes to byla světla úzkosti. Ulrika donesla v tlumoku tři pecny chleba z Alojzovy osady, šla schválně podél potoka, s kratkou středem mokřin, aby byla zpátky co nejdřív. Vrátila se ještě před setměním. Liják ji nedostihl a stejně bylo pozdě. Maminka už byla mrtvá. Dívka pozvedla světlonkou hlavu, když se po kamenech zápraží přibližovaly těžké kročeje. Poznávala je při každém dutnutí, ale netřásla se bázní při jejich zvuku. Kdo by je slyšel poprvé, čekal by příchod obra do stavení. A zatím se vrátil jenom otec. Nikdo přemocný, kdo by maminku probudil. Pověsil se keru na trám, a ani si dal čepici. Tak byl nepatrný, že ho dávno Ulrika přerostla a přesto nadělal tolik rámusu. Skoro se ztratil v ozářené světnici mezi věcmi. Všechno vypadalo jeho návratem jenom ubožejí a spustlejí. Tak kdy, Ulriko, ani hodiny na zdi netíkaly. Šišky? spletené z konečky řetízků, došly na podlaze. Teď odpoledne, jak přestalo pršet. Dívka se rozhovořila, jako by se bála společně sdíleného ticha a vyhýbala se pohledu otcových jiskrných očí, které těkaly po stole a polavici a skoro žebrali o politování. Kdo jejich neklid neznal, byl by také dojat. Myslela jsem, že usnula. Říkala pořád, že je už dobře, a pořád volala Hedviku a Kateřinu. Ale na mě zapomněla. Řekla mi dokonce maminko, a pak se usmívala. Otec zůstal stát uprostřed místnosti a ze zvyku natahovala ruce k vychladlému sporáku. Je to tak, kýval hlavou. Jinak to nechodím. A když jsem přišla, tak u ní nikdo nebyl. Nikdo, podivil se otec, jako by tu mělo žít kromě dvou zbylých ještě plno lidí. Pohladil si obličej a vyhnul se smyčce s cibulí visící nad sporákem. Našel přichystané jídlo a toho hned rozehřálo. Promoklý vůbec nebyl, bůh ví, kde přestal celodenní déšť, ale opilý také ještě nebyl. Pro Ulriku byl spola mrtev. Ve skučení větru se jí jeho hlas ztratil. Otevři okno, dcerko. Cože? Dívčin obličej byl ještě víc pobledlý a prazvláštně drobný pro tento okamžik. Zprvu neporozuměla, ke komu promluvil. Obě sestry utekly dávno z domu a zbývala pouze ona. Teď už bude mluvit jenom na ní, stále. A mlčet otec nevydrží. Ani chvíli. Co cívíš? víš? Duše musí z těla. To ji nenapadlo. Maminka tu byla tedy dosud s nimi. uvězněná jako samotná Ulrika. Tady, v této místnosti a špíně. A venku skučel vítr, v podkroví vrzaly trámy a spuchřelé schody. V průvanu se pohupovala ošatka pověšená na zdi. Nikdo už nenasype zrní. Poslední slepici snědli minulou neděli. Nikdo už zástěrou neotře drobečky chleba ze stolu. Náraz vychru prolétl otevřeným oknem, a odnášel si maminčinu duši k hojzrovu močálu a ještě dál k protilehlým lesům. Ani svíci u postele ten poriv neuhasil. Světelko se bystře zmátořilo a otec už jedl. Vzdychal nad sousty a namáčel si je do soli. Chladný závan nepostřehl. Prsty zaujaté jídlem se neustále chvěli. Místo svatebního kroužku je zdobil prsten s dobytkářským kamenem. Všechno, co nestačil propít za dobytek, rozprodaný během války. Mezitím se vrátila také zrousaná fena a natáhla se ke sporáku. A pak už byli všichni. Otec jí přistrčil jídlo, kterého se sotva dotkl, a sáhl do krabice, aby si nadspal dutinku. Kočí jsem nepřijel, na papír vytřepal sotva pár vláken, potřebný díl doplnil nadroleným listím. Nikdo, odpovídala Ulrika. Zase má přijet na noc? A ještě někdo? Kdo ví, odpovídal otec, oči mu svítili v světnici kdysi bohatého statku. Sezveme na obřady hosty, zatopíme v kamnech všechno, jak se patří. Cigaretu si nezapálil. Z zářily zcela jiné oči, ne tak neklidné jako ty jeho. Jako by se posmívali pozůstalým na Berhofu. Vždyť se na nás dívá. Styčil se a světlo petrolojky se zakymácelo. Fena tichounce zavila a z kožichu jí svítily kapky vody. Zatlačí ty oči, Ulriko. Neumím to, vzliklo děvče. Muselo se odvrátit, když otec přistoupil před postel a dotýkal se svými špinavými nechty očních výček zemřelé. Trvalo mu to nějak dlouho, neboť oči se otevíraly na novo, jako by se bránili tmě. Podlehli teprve silnému stisku. Vysvobozením pro všechny bylo zahrčení kol před domem, jako by do vrat přijeli čertoví jezdci. To je on, zvolal ulehčeně otec. Gustl! Věst na dvůr byl tak úzký, že chatrný povoz sotva projel vraty, ale již se nesl otcův pokřik. Tož pěkně vítajte, dromedáre! V mládí vandroval po Slovensku a pochytil tam pár výrazů. Chytaj, habiger, volal Gusta. Pro tebe mám vždycky holandské kuřivo pro naše lidi. Ten zháslej Florián hrozně loudil a já mu řek, tůle. Světlo ve světnici se nechtělo uklidnit. Přitáhli dovnitř pytel zboží. Sourali ze síně do hlavní světnice a nezavřeli okno ani dveře. Svíce hořeli rychleji. Ulrika se usadila na truhlu v koutě, kde měla přichystaný šátek a modlitební knížku. Nešla se pomodlit. Začala si natahovat teplé, domácky pletené punčochy. Pobudeš přes noc? Vyptával se Habiger a omakával darovaný tabák. Kočí se rozhlížel svýma vyplavenýma očima po sporáku a především po Ulrice, která si před ním navlékla kulatý podvazek. To vyže jo, mlaskl Gusta. Z dcerky je pořádná ženská, ta bude jak ty dvě starší, taky trochu do světa. Kde spává? S tebou tady? Naber si, Habiger se zamračil. Polívka tě postaví na nohy. Jde pak, kamaráde, moc vody, nač si trápit ledviny. Radši bych se napil. Gusta se nedokázal odvrátit od dívčiných lítek. Ulrika nesla bez pobízení láhev čiré kořalky a postavila ji před oba muže. Bylo to obvyklé přivítání. Táhne tady z močálu, co? Jaký pak močál? Hlesl Habiger. Stojíme na svahu, to je celý. Tak pij. Sice jsem nevypřách, podotkl Gusta a sáhl po láhvy. Taky to nedělej, řekl mu Habiger. Tam se podívej a ne na moji dceru do bytku. Kočí hleděl k pelesti. Tušil, kdo leží na posteli. Schoď zboží a vyjedeme rozhodl Habiger